Ok, nazdar lidi, já jsem Moritz Vanás, a.k.a. Richard Witzer a vítám vás u dalšího videa a jsem tady společně s Ronanem Čau. a jsme na TSku a jdeme tady tenhle dungeon, Battle of něco. Ok, a teď o čem mluvit, že? Jsem si nepřepl ještě. Ok, Pojďte. já jsem to omylem vypnul. Nahrávání, počkej, nahrávám znovu. Nevadí. To se stříháš. No, tak ne asi. Nevím o čem mluvit, to mluv o něčem. Tom Roné ne. Kolikátka to je? 110. To dá teďka další kolo. No děkuji ti. Můžeš dávat pás, on to vykylí všechno. Lol. 100% critical do toho, nebo 100% z toho critical na bodkách jenom. Má. Kolik má criticalu? 440. OP. Strašně I jedna don't kritikal. feel good. I might need a doctor, but you're pretty good. Knock 'em dead, kid. Úplně nejlepší soundtrack v celé hře. A challenge? Are you listening to me, wizard? What do you want to do with your life? Takže říkáš pás, jo? Když tak ho můžeš bladenout, jestli chceš. Momentálně to tam nedal. A pěkná holka, to jsem ještě nikdy neviděl. Jo, jako tu, co má on? Jo. Nebo ty. Že má 3, jo, to každéčko jiný. A jo, no. To má Lunar, počkej, to je... To je z nějakého balíčku, se mi zdá. Docela dost dobrý iPad. Jo, až na ten procentuální šance na pipky. Mu stačí, aby mu padla aby mu padla shadow pipka a hotovo, konec. To jsou pecky. Taky by mě staralo to, že tam není žádný hilení nebo něco takového. Ale zase někdy je to výhoda, protože když se hilneš, tak tam Ty dá fakt? nějaký cheat. Ten spell jsem ještě neviděl. Ohnivej ten. Já jsem ho viděl maximálně vodově, když jsme bojovali proti tomu bossovi, víš, jak padá z Deep Knights, z toho se
Jo no. Nebo to NPCčka. Tam to měl sněžný. Ajaj, někde stojí. 2 kola. To budu já mám štěstí. Jo, jsi to ty. Rip. Ne, rip, ale... Unlucky. No, já budu stát taky, dívej. Tak ne. To jsou hitovky, kurník. Ale takový, aspoň nějaký písně by měli přidat do toho, protože jako takový už ohraný, víš, že tam jedna sama. Ale jakože Wizard má dobrý soundtrack celkem. Jo, ale když to posloucháš třeba denně 6 hodin, tak tě to už trošku mrdá z toho hlava. A jo, no. Nebo v hlavě. A když děláš posledný kolektování třeba 6 hodin. Zas já, ne? To budu já. Ne, teď ty. Tak se střídáme, no. Víš, co by bylo lepší, kdyby ty nižší DNAčka byly jako vzácnější, to by bylo lepší. Jsem mohl útočit, ale musím stát. Jako vem si, větší uděláš skoro hnedka, ale menší uděláš těžko. Maximálně hatchnout s někým, kdo má menší, ale jako to by bylo taky na nic. A jo, no. To potom musím hodit ten začátek, to bude nějak posraný. Protože já jsem šel do Windowsu a abych si zjistil, jestli mám všechno, jestli mi to jede, a v momentě, jak jsem dal Alt Tab, tak se mi to vypnulo. Prostě jenom tam dej ten začátek, nestřílej to, napiš tam nějakou pičovinu k tomu. Asi tak udělám, fuck it. Nějaký popis, tak se na to. Nějaký jako altapnul jsem a konec. Tak Joshua bude útočit každou chvíli. Už má šedou pipku, už jede bomby. Teď. No. Tak for fun, každý útočí. Aby se neřeklo. Jak to bylo Stambury, aby jsme ho dali 2, jen tak for fun. Tak schválně, do to nekryt, ne, ten neblokne. Když tak ho stamnou, co se vsadím? Blokuješ to? Jo, já jsem to blokl. Jo, všichni, Dobrý, wow. dobrý. Já to nejsem. To jsem se lekl. Tak jo, já mám na bloknutí Že jenom můj 30%. kavej blok resist je fakt. Každý třetí kritik, To je jo. už lepší brnko. A já ne. Pojď, všechny pozabiju. Pozabiju. Máš vykraftění to, jak bylo na konci Avalonu, ne Avalon Azteka. Prostě na konci na konci až před Krystalista, tak se vyjádřil. A co, vykraftěný? Tam je lepší brnko, jako jak mám teď já, tak je tam lepší. A jo, no já to nemám. Jo, měl by být lepší, než máš ten. Že ty máš to 72, ne? No, 74, 76, no. Ne, tak to máš udělaný. No,
Bo ne, nemáš, jo. Já Tak nevím. tam u toho je lepší, myslím, že? Já stejně budu teďka dělat Dark Mode, takže To je pravda. ten stovkový dungeon a tam padá nejlepší gear ve hře, takže... Joshua tady potahá, dívej. Kritik, dívej. To je jasný. A jede. Tak on to má už namaxovaný. Jakože nemá ten nejlepší gear, co by mohl mít, ale má ho celkem dobrý. Já se těším na, na ten stovkovej. Jako, to je sranda, no, jako. Lolo nezabil. Ne, má strašně velký resist. To je lendu. Vidíš, já ho dorazil. Sometimes you win, and sometimes you fall under the blade. I consider myself bigger challenges await. Stay King Thermic, look, bring it, wizard. I'll show you. This girl Mohli just wants to vypadat have ty fun. super rostlinky. Nebo ultra, nebo jak se jmenuje. Jo, no. Úplně dobrý soundtrack. To kde vzal? On to má podle mě vytrénovanou tu školu tvoji, nebo... No asi já. Tak asi určitě, protože to jinde nemá. Jsem zjišťoval, kde se dostávají ty normální blady 30. To byl hned... Já nevím. Nebyl to náhodou hned ten. Já nevím, já jsem si chtěl koupit na tebe ty blady, ale nenašel jsem je. Tak by mě zajímalo, kde to je. To je podle mě quest. Aha, To má jako, že každá škola může mít jenom, pokud nejsou zlatý, tak může mít jenom pro svoji školu. No, to je docela dost na nic. To je kolik? Tím pádem mají 30 Tři. kovej, nebo jako ten trapka, trapku jsem taky nenašel. Taky mám ještě 2 nebo 3 navíc pointy. No tak ale hej, ty si máš, kde máš hozený ty training pointy, to máš do... Elektrická, ohniva, temná a bles, ne, ještě myslím, že... Tak temnou máš zadarmo. Ohniva, ice a ještě nějaká. Já to mám hlavně... Balanční, ice ne? jsem to dával do toho, abych tam měl minus 50 a ty štíty a pak od toho ohniva jsem to taky dával jenom pro ty štíty. Ty máš balanční, se mi zdá ještě. Přece pro ty Jo, blady. taky balanční. Já jsem si to resetnul a dal jsem si tam ty nejlepší karty, co jsem mohl. Až jak já. No, hlavně štíty, protože minimálně moc rezistu. Tak jsem si tam hodil štíty na všechny školy. Však OP. Potřebujeme, aby mu padla ta širou pipka. On by to stejně i... Jako já doufám, že mu ještě jedno kolo nic nepadne, protože bych se rád vyjel od nich. Nemám lahvičky, takže já jsem v pohodě. No a taky 3, ale nechci je zbytečně plýtvat. I když v těch hrách je to docela dost rychlý, když hraješ tam tu spojování nebo své. No já doufám, že tě půjde Jak slyšet. říkám, chtěl bych si asi koupit těch 81 000 za 1000. Protože jako aspoň můžu hodit všechny ty mapy a můžeme někdy hodit fast run, jakože se založíme zase nějakou postavu, já budu temnej, to je jasný, a že bychom to zase dělali a spolu, že bychom šli. To byste mohli. Protože to chci dělat, až bude 110, já mám skoro nakoupený všechny mapy. Krom 3.
Máme teority. Gina, lol. GG. Já se s takovou ani nehylnu. Taká Aha, šláčka to bylo úplně. To nebylo na všechny. Už se těším na ten stopplay. A to polevluješ. Já nedám No, damage. však jo. A jim se zbylo, lol. Ty musí umít málo domů, doufám, že jsi měl útok nějaký. Jo, Blizzard. Kurňa, ty mi někdo napsal. Jsem zadával jen kvůli tomu, abych se healoval. Jezu, nepovedlo! 2%. 2%. Že se to... Tomu seš noob, přiznej si to. Bo aspoň myslím, že to byly 2%. Já to mrdám. Se potřebuji podívat, něco někdo mi napsal na tom, na té skole. V momentě, jak dám alt tab, tak se mi vypne nahrávání, takže to dělat nebudu. Podle mě ta listová škola nebo travna, ta je strašně vadná, sorry, ale jako takový vadný útoky. To máš maximálně šanci, když s někým, když to s někým tryhardíš, ale jako jinak se mi zdá, že jako, jak bys to mohl udělat s takovýma chovýma útokama celý. Tak já nevím, oni se asi healujou hodně často, jako. Ale jako kdyby to měli jako my, že se healujou při útokama, tak bych to bral, ale jako že když ještě vyplýtvávají pipky, no to aby se healovali. Nevím. Ty máš resist a damage, my máme zas, že když zabijeme, tak se healujeme, ale co mají oni? To mi strašně přijde nevýhoda, prostě vadný útoky a zase můžeš healovat za ty pipky. Prostě za pipky. Jim zbylo 93. Ty vado. Tak já jsem si chtěl jenom vyhealovat. No, že tak jo, ale tam stačilo, aby bylo opět damage větší, nebo... No spíš stačilo kritik, ale bylo by to. A teď bude finál, nebo ne? Ouch! My picture fades. I've had a change of heart, Wizard. But Pat Metcalf finální, still ne? thinks she's the Queen of Rock. Já řekl She's invincible. Queen of Rock. Vidíme zase, jestli mi padne nějaký ten bubinek. Fire away! Jdem na to, serem na ně. To bych neřekl, že je pro 90 probovat tenhle dungeon. No, že ne. To i... Možná i v 60 bych to dal. Ale pěkný trofej z toho jsou, takže... Rocky Dawn. Je jak Si dám, až si našetřím ty 2 miliony a nakoupím si všechno potřebné na celé ten dům, nebo víš, jaký si myslím, on s tou arénou. No. Tak přistupu si tam dám. Akorát tak se tak 2 miliony na všechny součásti a takové. A strašně hodně sandstone a teď šetřím sandstone na kartu Virknighta. Queen of Rock. Jako za těch 500 kronců... Akorát se mi zdá, že ten Blood Moss padá nejmíň. Jo, no. Jako za 500 kronců Protože si mám myslím, že to třeba bude. 20 a potřebuju toho 100, to je ještě horší než Sandstone.
Wow. Lol 16. Tak to je po Teda kole. předvedli. Ale i tak jenom 16. To dělají ty 8% resistu navíc, víš co? Ten 90% resist na fire. Skoro. Já bych nemohl, kdyby mi padl ten mount. Hej, to bylo lucky. Lucky jak svině. To by byl už čtvrtý mount, co by ti padnul, ne? Čtvrtý navždy. No, čtvrtý navždy. Opět to. Jako já jsem nemohl z toho, že prostě jen tak chci normálního toho mounta, toho temného, jak jsme šli na to, tak mi padne travní, na 7 dní, říkám si, OK, to je dobrý loot, fakt. A pak, jak tam jdeme nějakých třeba po 10. Takže jak tam jdeme po 10, tak prostě mi padne travnatej, hned potom mi zase padne travnatej, si říkám jako, že OK, ale jako totálně jsem vyridžovaný, že mi nechci dát toho temného a pak na potřetí mi padne i ten temnej, to je jako lucky jak smím. Jo no. Lol. Ale to už jenom prostě, mně to nepadlo ani jednou. A tobě 3krát po sobě. WTF. Padl ti vůbec aspoň na těch 7 dní? Myslím, že Jo, ne. na 7 dní mi padl ten rostliny. 28. má mít a prostě už má tady být ta kamarádka, kterou zabanovali. A jo, ona mi psala, že ten. Lol, to má, jak Co tě se healuje. děje? Ale už se těším, až bude 75, až budeme mít ty geny. Budu hečovat každý den a uvidíme. Útočí, neútočí, nemá pipky. Nemá všude pipku. Tohle bych vůbec netypoval pro 90, možná i pro 30. No takže říkám, i ten Rattle Bones Master, což je pro 40 dungeon, je těžší jak tady tohle. No jo, protože tam ta zasraná bílá. Mm. Protože ten resist, ne? Všem vám to ubralo po 300 a mě za 90. Lol, to ve, WTF. Hej, ten double heal, pamatuješ toho peta? Jo, 2krát po sobě v jednom kole. Pojď ještě jednou, Pete. To nechápu, jestli to byl bůh nebo co to bylo pro boha. Jak ho tady hejtuje, že tě nehýluje a teď tě healnu asi v téhle hře asi 5krát. Lol, tak teď mě. Ach, ta ironie, když tě healuje jenom když máš plný životy. Mm. Prostě temnou školu doporučuji, to je prostě taková jistota. Easy. OK. Dobrý ped jako WTF. Taky mám 72, akorát teď tenhle ped je lepší, protože mám jak štíty, tak prostě ty oboje dvoje, jak jsem je chtěl mít v sobě spojený. Chtěl by to mít i takový náhrdelník. Nic tam pás. Utočíš? A další kolo, když on neutečí, tak mu to možná ještě vyžeru dřív, než to on zabije. On má taky širou pipky, jo? Lol. Ten boss. Tak to pak jo, ale zase s tím nic nepoužívá. Chtěl bych vidět jeho útok. Mm. Jinak to někdy můžeme koupit jen tak pro pána a čekat, až to použije. Ne, on má podle mě nějaký normální, co shadow jako... Ty, co můžeš mě taky. Zajímalo by mě, jak by to vyplýval. Co víš? A jim útočíme. Já mu to chci vyhrát. Hlavně abych vypadl kritikál, abych to všechno zabil. Taky solo killer. Já jsem solo.
Čekaj, ten finální dungeon a stacky jsem dělal sám. Jo. Že mi nikdo nebyl schopný pomoct. Já jsem tam nebyl Ta zrovna ten desítka se na den. mě vystala. Já jsem tam nebyl. Jsem to 4 hodiny dělal jakože tím stylem, že jsem zabil jednoho, oni mě zabili, tak OK, jsem tam šel znova a pozabil jsem je. Takhle 4 hodiny dostal jsem se na konec a zjistil jsem, že jsou tam 3 bossové. Jsem si prostě tam prostě pohotovost jako panika, že to budu muset dělat znovu, tak jsem tam šel a dal jsem tam ty 4000. O, ty jsi zabil všechny. No však říkám, že to vyžeru. Byl kritik nebo nebyl? Ne, byl? Ne, já nevím. Pojď. Myslím, že ne. Nějaký dobrý looty, prosím. Já chci ty 2 bodky, ale nejsem z toho You stovka. don't fight fair, but that's okay. See if Oh, I ty mi to can. padlo dost. That Mně was padly a nějaký damage heartbreaker, bodky. and I was all fired up. A mě padlo No hrozně těžší do promises, no 150. demands. Wizard, you me? No, I understand. Well then, What I'll the be sure fuck? to compose a power ballad in Já your nevím, jestli to honor. zase otevřít, jen tak for fun. Ukaž to. Jak vypadají. Úplně stejně, akorát jiná barva. OK, dostal jsem mu z čepu pro mě, ale totálně na nic, si myslím. Že se můžeš podívat. Ukaž to. Cože to stál? Nevím, ale vypadá fakt komicky. VTF. Vypadá ze zhora jak ten jeton, pokru bych mohl být sáskář. Ne Jo, vy jste to dostali oba dva. Ne, bankéř, co tom... Já nevím, jak se to jmenuje ani. Ukaž to. Taký retard. Já jsem rád za ty bodky OP. Si je přebarvím, jestli půjdou. Asi nejlepší drop, co tady je. Tyhle bodky a ten a mount je tady asi nejlepší. Tak já to mám i v oranžových, kdybych chtěl vědět. OK. Tak nic, Tada. asi ukončíme. Počkej, ještě se OK. podívám. Co tady máš? Oranžovou. WTF. Ale jako 85% criticalu je docela dobrý. Počkej, kolik máš criticalu? 224, no, máš to úplně stejně jak předtím. Nic, jdu to Mám ukončit. nějakou si dává 105. Tak, Předtím si nemohl mít stejně, předtím mi nedával žádný. jo, dával. Předtím, když si dáš ten od té 60, máš Počkej, taky. co jsem to měl, jo, tohle tu jsem měl vlastně. A jo, vidím, stejně. Nic. No, trošku víc. Tak asi zdar u dalšího videa a čus, no.